Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u komentovaných zpráv. Dnes máme 26. ledna 2020, neděli. A vedle mne sedí Vladimír Kapal, hlavní što komentátor. Vladimíre, dobrý večer, já tě tady vítám. Děkuju. Dobrý večer. Tak ty už se odtud vzdálíš vždycky jenom na pár minut a... Předností toho je, že seš rozmluvený na rozdíl ode mě. Takže vážení a milí posluchači, jdeme na věc. A v první zprávě se samozřejmě musíme věnovat tomu, co je tak nejvíc aktuální, a to je právě problém s koronavirem. Předseda vlády Babiš svolal Bezpečnostní radu státu. Stejně udělal i Peter Pellegrini, který svolal krizový štáb na pondělí na ministerstvu zdravotnictví. A my se podíváme na Babiše. Portál iDNES dostal potvrzení, že v souvislosti s nebezpečnou situací spojenou s danou epidemií svolal premiér Babiš na pondělí Bezpečnostní radu státu. Dnes přišly informace o tom, že ve Vietnamu byl kvůli koronaviru hospitalizován první Čech. Podle vyjádření Babiše, které publikoval na svých sociálních sítích, je vláda v úzkém kontaktu s letištěm Praha kvůli monitorování možných rizik. Na letišti jsou připraveni zdravotníci a v pohotovosti je také stálá lékařská služba. A v pohotovosti je také z hlediska bezpečnosti hasičská služba. Napsal s tím, že letiště má jasné pohotovostní postupy. Premiér svůj post začínal větou, že chce obyvatele České republiky hlavně uklidnit, jelikož se dělá maximum pro zajištění bezpečnosti. Cituji. Chci vás hlavně uklidnit, že děláme maximum pro vaši bezpečnost, uvedl Babiš. Koncem prosince čínské úřady informovaly o vypuknutí zápalu plic neznámého původu v hustě obydlených městě Wuhan, je to provincie Hubei. Odborníci zjistili, že původcem onemocnění se stal nový typ koronaviru 2019, malé NCO, velké V, který se přenáší z člověka na člověka. Předpokládá se, že nemocní se nakazili kontaktem se zvířaty na místních trzích s prodejem ryb a jiných živých zvířat, zejména drůbeže a hlavně také volně žijících zvířat. Ano, volně žijících zvířat. Ano. Mezi příznaky patří horečka, kašel, dušnost. Odborníci fakultní nemocnice Univerzity Wuhan zjistili, že symptomy připomínají nachlazení nebo chřipku, že se objevují až v pozdních stádiích onemocnění. Na začátku může jít o atypický vývoj pneumonie. Takže na začátku se to příliš nepozná. Po vyšetření nově nakažených se zjistilo, že příznaky, tedy prvními příznaky koronaviru mohou být průjem, nevolnost a další problémy s trávicí soustavou, bolesti hlavy a ve vzácnějších případech také tlak na hrudi. Vědci z Národního centra pro prevenci a kontrolu nemocí Čínské lidové republiky zjistili, že tento koronavirus, tedy vir, který měl název 2019 NCOV, je podobný koronaviru z organismu netopíra, který žije ve městě Choushan. Čína zakázala prodej a přepravu volně žijících zvířat v souvislosti s šířením nové choroby. Na pozadí šíření epidemie byl ve 25 regionech Číny zaveden nejvyšší režim reakce na mimořádné události. Úřady země také uzavřely 10 měst a část velké čínské zdi. Takže Vladimír, já ještě potom k tomu mám, že i náš ministr také reaguje, všichni reagují a to je tak samozřejmě jako dobře. Jsem dneska četl, že hlavní hygienik uklidňoval českou veřejnost, že nám zatím tento virus nehrozí. Podle informací s tím údajně byl nasažen jeden člověk přímo v Číně, český občan. A jeden případ já jsem četla ve Vietnamu. Já jsem četl v Číně. Tak možná to bylo ve Vietnamu a oni to spletli, nevím. Ale jeden člověk už s tímto virem byl objeven v Rakousku. V podstatě slyšel jsem, nebo četl jsem, že těch obětí
má být 1400 zatím. Jiné zprávy mluvily o desetinásobku a já bych jenom chtěl připomenout, že Číňanů je 1 300 000 000 obyvatel a spočtěte si, kdyby jich bylo 10 tisíc, jaké to je procento? Úmrtnost je u toho, jsou u toho 2%. Navíc je tak. Takže já se obávám, nechci dělat falešného proroka a nechci v podstatě šířit poplašnou zprávu. Ale vážení, jste si pamatujete na nesmyslným SARSem, jak se blblo, že to je epidemie, že to může zabít miliony lidí ptačí chřipkou, prasečím morem a dalšími věcmi. A četl jsem zajímavý článek jednoho lékaře, který tvrdil, že tyto zvěsti o pandemii, pandemie znamená epidemie o velikých rozsahů, schválně pouštějí farmaceutické lobby, protože to pro ně znamená miliardové zisky. Takže já bych rád věřil tomu, že tento případ s tím koronavirem bude něco podobného a že žádná pandemie nepřijde. Protože, jestli pak víte, kolik v roce 2019 zemřelo v České republice lidí na obyčejnou chřipku. Bylo jich přes 60. A co na španělskou chřipku v roce 1920? To bylo něco úplně jiného, to byl úplně jiný typ a jiný kmen. A od té doby to, co mutovalo, a ty Evropani si na to vyplví v imunologickém systému, vybudovali protilátky. To je automaticky. Ale já neříkám, že to není závažné podle čínských zdrojů. To opravdu je z divokých zvířat někde. Přenáší to i kousnutím třeba netopíři. Proto oni zakázali používat v restauracích divoce žijící zvířata. Dělat z nich pokrmy. Já jsem skutečně viděla, že oni to uvařejí. A tak, jak ho vidíš prostě celého v té jeho velikosti, tak koho? Je tam naaranžován netopír, na nějaký polívce, nebo a přesně tak, a je tam teda přesně nějaká tak, slečna ano, nebo mladá paní, která se do něj schutí s vervou pouští, jo, no, aby ho jedla. Tak asi problém je samozřejmě to hygiena, jaká je na těch tržnicích, na těch tržištích, to taky nebude nic moc, protože tam se konzumuje vůbec všechno a právě i některé části toho netopíra se používají do nějakých léčiv, takže oni věří tomu, že má nějaké schopnosti, nějaké ty výtažky z toho netopíra, ale bohužel... Já si pamatuju případ... Hygiena je tam tedy dosti špatná. Já si pamatuju například prasečího moru, jak naše vláda tenkrát nakoupila za desítky milionů vakcínu a pak to lidem nabízeli, lidi to nechtěli, protože se nechtějí zbytečně nechávat očkovat a neviděli, co s tím. Tak nakonec přišel nevím kdo s nápadem, že to dají rozkaz vojákům, profesionálním vojákům a že to budou se proti tomu muset povinně očkovat. No a ono to padlo taky, protože jim oznámili většinou důstojníci, vysoký. No samozřejmě, protože armáda je většinou důstojníků. Dneska, no, že než by se nechali očkovat proti prasečímu moru, takže radši půjdou do civilu, aby nemuseli poslechnout rozkaz. A tak to tady pustili a naše vláda prodělala desítky milionů korun, protože ten tu vakcínu zcela nepoužitelnou na nic jiného a zbytečně nakoupenou ve velké množství. A armáda přežila. Tak to museli zase za velký peníze nechávat ekologicky zlikvidovat. No a naše armáda to přežila. Jsou to skutečně, které takové zprávy jsou směšné. To, jak se chovají v současné době ty nadřazené nebo vyšší složky a rozhodují, šílený. Ale každopádně opravdu jsem četl, že tyhle ty
zprávy rozšiřují ty farmaceutické lobby, protože to je v podstatě pro ně velký reklamní tahák na to, aby se to obrovský biznis. A ohromný biznis, přesně tak. Na tom se velice vydělává a je pravda, že ty séra, tak jak se zkouší na ten nový koronavirus, tak že se pokouší vyrobit v Rusku a v dalších zemích se pokouší vyrobit protilátku, aby se dala proti této nemoci, tedy tomu koronaviru, aby se dalo očkovat. Každopádně já jsem přesvědčený o jedné věci. Jak rychle to přišlo, tak rychle to odejde. Jako při všech ostatních těchto virech. Já si pamatuju, jak Japonci šíleli, nosili roušky a všechno možné. Jo, ale v té Číně skutečně tam je karanténa v 10 městech. A tak jedno město, 20 milionů, tady pro nás jsou to tak obrovská čísla, tak obrovské takové množství lidí, že to je větší to město, než je celá naše republika jednou tolik, tak to jsou prostě nepředstavitelné pro nás rozměry. A samozřejmě, že tím, že je tedy v 10 městech vyhlášená karanténa, tak je to určitě obrovské úsilí, které Čína vyvíjí. Tak ona se tady u nás objevila ptačí chřipka a opět se budou likvidovat papoušci. I domácí zvířata, ty ptáci, jako jsou papoušci, kteří v životě nelítli po zahradě, nelítli ven. A to je to šílenství, které vždycky nastane, že se zlikvidují všechny zvířata, já nevím, jak by se mohli nakazit. Ano, pamatuji si to, jak, ale to bylo při minulém výskytu takovým větším, jak odebírali papouška. To bylo paní, v lázních která, toušení, ano, se ano, to stalo, já to paní znám. Je to několik let. Ano, tak bylo to teda papouška, tristní. Který stál dost peněz a v životě nebyl zvenku z té jedné místnosti, jo, co měl tu klec. No a oni ho utratili, zebrali ho. Teď jsem četl, že jak se to objevila zase ta ptačí chřipka někde u nás, takže už starostka říkala, že se budou likvidovat všechny chovy v tom okruhu, včetně těch papoušků. Považuji to za šílenství. Tak stát plný paradoxů. Podíváme se na další. Havlíček rázně. Stát ukončí všechny zakázky k dálničním e-známkám, tedy k elektronickým dálničním známkám, řekl dnes ČTK nový ministr dopravy Karel Havlíček za ANO. Dvouministr dokonce bych řekla, double minister. Spolu s problematikou a celou zakázkou na IT systém, tak skončí i tender na distribuci známek. Jehož odhadovaná cena toho tendru byla přes 477 milionů korun. Tender byl podle něj vypsán nelogicky. Tender kritizoval i premiér Andrej Babiš. Všechny zakázky k systému budou přepracovány. Stát už zrušil první zakázku na informační systém k dálničním známkám. Na té se původně dohodl Státní fond dopravní infrastruktury SFDI s firmou Asseco Central Europe za 401 milionů korun zakázka, která byla vedena v utajovaném režimu a nebyla pro ně vyhlášena otevřená soutěž, však vyvolala velkou vlnu kritiky z řad odborníků, opozice i premiéra Andreje Babiše, já podotýkám i IT odborníků a v pondělí kvůli ní skončil ministr dopravy Vladimír Kremlík, ano, nahradil ho vicepremiér a ministr průmyslu a obchodu Havlíček. Ten následně rozhodl o zrušení zakázky na IT systém. Tak základem pro všechny části k systému elektronický dálniční známek by se teoreticky mohl stát informační systém, na kterém pracují v rámci veřejného hektonu dobrovolní programátoři. Pokud se prokáže, že tento systém je bezpečný a kvalitní, mohl by tvořit východiska pro to, jakým způsobem se bude dál postupovat, podotkl ministr. V případě, že by stát využil systém od dobrovolní
dobrovolníku, vypsal by v budoucnu soutěž na jeho provozovatele. Podle Havlíčka je vše možné stihnout do 1. prosince, kdyby měl být celý systém spuštěn. Zakázku na distribuční síť dnes skritizoval i premiér. Podle Babiše není potřeba někomu za tuto službu platit, protože nabídka dálničních známek může prodejcům zvýšit prodeje i dalšího zboží. Zároveň si posteskl, že stát nemůže zadat prodej dálničních známek napřímo státní České poště. Podle Babiše to neumožňuje evropská směrnice. A znovu zkritizoval i fond dopravy a jejího ředitele Zbyňka Hořelicu. Vedení fondu podle něho o zakázkách neinformovalo dozorčí radu ani ministerstvo dopravy. Není možné, aby si dělali, co chtěli, řekl. SFDI označil za zbytečnou organizaci. Připomněl, že kvůli IT zakázce připravuje trestní oznámení. Nelíbí se mu především to, že na výběru dodavatele bez soutěže se podílela firma, v níž působí manžel šéfky IT oddělení SFDI Heleny Šepkové. Elektronické dálniční známky by měly začít fungovat od příštího roku a zcela nahradit dosavadní papírové kupony. Takže Vladimíre, já tam pak mám ještě k tomu i ty kluci, co se dali dohromady, tak jak na tom pracují a ono by to bylo dneska být hotové. Jak se vypnulo z našich pořadů s našimi hosty, bezpečnostním expertem. Ono se jednalo nejenom o dálniční známky elektronické, ale jednalo se o celý šmírovací program, proto to ano. Bylo tak drahé. Tam ty kluci, o nich ty budeš mluvit, mimochodem ty by to měli už mít hotové, jak si byli, že to přes víkend stihnou, dělá to 40 těch ajťáků, tak ty měli podle SPZky, které by snímali ty kamery, ty SPZky by měly vyhodnotit o tom uživateli toho auta úplně všecko. Byly by tam čísla účtu, byly by tam pohyby na tom účtu vidět, byly by tam znát, kde jste kupovali v oběd na kartu nebo všechny takové. Nejenom, že by vyždímali stát, ale ještě by potom to mohli prodávat. Dál. Bylo to zkrátka, proto to stálo těch 401 milionů korun. A já nevím, jestli to ten pan ministr Kremlík dělal na zadání někoho, nebo zase si to udělal sám od sebe, to nevím. Ale každopádně bylo to tak monstrózní šmírování lidí, že se toho lekl i sám Andrej Babiš premiér. Takže mezi náma řečeno, tady ty nesmysle se tady řeší téměř každý rok a přitom existuje tady evropský družicový systém Galileo, na který jsme už mohli najet na dálniční poplatky u nákladňáků místo těch nesmyslných bran Kapše, jenomže zase tam byly ohromné úplatky tehdejšího ministra dopravy z KDU ČSL a tak se stavily tyhle ty nesmyslné brány. Já si myslím, že systém těch dálničních známek, tak jak funguje teď, tak on něco stojí, ale zase, když vezmeme, kolik stojí ta dálniční známka, tak to pro ten stát znamená jistý velký příjem. Já jsem někde četl, co to miliardy nějaké, protože ta výrobní náklady a ta distribuce... No ale jaký je komfort velká. Za to? Podle mě teda úplně minimální, protože když se podíváš, jak jsou dálnice přetížené, kolik se toho postavilo za 30 let, no tak to je směšné. Tak ono se už říkalo, já si pamatuju, když se začali postavit první dálnice D1, už toho hodně pamatuju, tak když se postavil první úsek do Mirošovic z Prahy, tak jsme říkali takový vtip, jestli pak víš, proč se to jmenuje dálnice. Protože vůbec ty silnice jmenovaly dálnice. Jedeš kousek a dálnic. Ano, tak to je opravdu vtipné. A teďka to je, jedeš kousek a zácpa. No přesně. Zažili jsme to sami, takže se z dálnici vyhýbáme, ano. Jak čert kříži. No je to odstrašující. Mnohdy po dálnici většinou je to teda šílené. Takže myslím, že
Je to hezké, ale já jsem si vzpomněla na takovou věc, víš, jak se kritizovali komunisti a kritizují se komunisti, jo, a teď se na ně nadává. A já jsem se říkala, podívej se, podíváme se třeba do Ruska, 15 let po válce, první člověk ve vesmíru. A co teď? 30 let a rozkradený stát. Ale tak ono, tady nemáš, vem si jenom, že 40 let po válce do 89. a 48. co se vybudovalo přehrad. Stavilo se 70 tisíc bytů ročně. Ty byty byly za přijatelné peníze. Ty byty dosáhli na ně mladí lidé. Když se upsali do nějaké továrny nebo podniku na určitou dobu, dostali byt zadarmo. Po určité době už jim zůstal ten byt. Takže a podívej se, co se tady za 30 let stalo. Rozkradená republika, nepatří nám, ještě nám patří vzduch. Voda už nám nepatří. Už nám nepatří ani to, co je v zemi, nerostné bohatství. A o tom se budeme také v jedné zprávě zmiňovat. No tak víš, tak už o tom nebudu mluvit. Ale dobře. Za 40 let, co se vybudovalo tady, co se tady vybudovalo, a za 30 let se to všechno zničilo. Teď tady nepatří českému národu vůbec nic, a mám obavy, že českému národu, moravskému, slezskému, no slovenskému taky, už začíná díky Evropské unii zvonit hrana. Taky se toho dotkneme. Já jenom dokončím ty dobrovolníky, pardon, kteří dnes chtějí dokončit IT systém k dálničním známkám. Do večera by měl být hotový. A sice IT systém k elektronickým dálničním známkám, na které v rámci takzvaného Hektonu pracuje 60 dobrovolníků. Organizátoři akce následně chtějí systém zveřejnit a zdarma předat státu. Hekton, tedy známka kamaráda, začal v pátek v 18.00. Během dne by akci měla navštívit mimo jiné i premiér Andrej Babiš nebo nový ministr dopravy Karel Havlíček. Při Hektonu pracují vývojáři ve vymezeném čase na řešení konkrétního problému nebo na vytvoření zadaného softwarového projektu. Vyvíjený systém by podle organizátorů mohl být náhradou za zakázku na IT. Jehož dodavatelem měla být za 401 milionů korun firma Asseco Central Europe. Stát však zakázku zrušil. Hlavní organizátor Hektonu Tomáš Vondráček v sobotu uvedl, že programátoři mají hotová základní rozhraní e-shopu a pracují na jejich propojení s dalšími systémy. Měli by pracovat na detailech a odladění celého systému, které podle něj bývají často klíčové, tato odladění. Do 18.00, tedy do 8.40 hodin od začátku Hektonu pak chtějí systém spustit. Vondráček však připustil, že v případě problémů se práce mohou protáhnout i přes noc na pondělí. Zakázka na informační systém a e-shop s elektronickými dálničními známkami stála křeslo ministra dopravy Vladimíra Kremlíka. Podle odborníků i politiků je výrazně předražená, navíc nevzešla z otevřeného tendru. Kremlíkův nástupce Havlíček oznámil, že zakázka bude po dohodě s firmou Asseco zrušena a již byla, dodávám já. Stát vyhlásí novou, která bude výrazně přepracována. O případném využití systému vyvíjením při Hektomu se rozhodne později. Tak to je pozitivní zpráva, když vidím, že je tam skutečně velký potenciál mladých lidí a tak, jak se říká, zlaté české ručičky, tak bych řekla zlaté české mozečky. Já mě zaujala na celé této záležitosti jiná věc. A to, že byl odvolaný pan ministr dopravy Kremlík a byl tímto rezortem pověřen, jak si říkala, ministerský double decker, pan Havlíček. Ano. Ale co by z toho vyplývá? A bylo oznámeno, že se panem premiérem, že se nepočítá s tím, že by se jmenoval nový ministr dopravy, že pan Havlíček bude souběžně řídit obě ministerstva. A jsme tady u toho. My tady máme na takovej prťavej státeček takových ministerstev,
takových ministrů, náměstků, úřadu a já nevím všeho možného, kdo vysosává tady ten rozpočet, jako by nestačily korporace, které odvádějí zisky. A najednou se ukáže, že ti ministři jsou tam na dvě věci. Na nic a na prd. A že to klidně zvládne dvě ministerstva, jeden ministr levou zadní. Dneska se to probíralo v Otázkách Moravce. No a tam se právě mluvilo o tom, že Havlíček řídí vlastně dva rezorty. Filip, který se tam účastnil, Faltýnek a Bartoš. Filip hned v úvodu konstatoval, že to nepovažuje za správné, aby Havlíček řídil až do voleb dva rezorty, a to je rezort průmyslu a obchodu a rezort dopravy. A on očekává, tedy Filip, že se rezorty buď sloučí, nebo na jeden z rezortu přijde jiný politik, a podle Filipa prostě není možné, aby jeden člověk řešil problémy výstavby dálnic a současně například i výstavbu nových jaderných bloků, což se mně zdá skutečně docela logické, že takhle ten problém nastínil tímto pohledem, protože je pravda, vzpomeňme si teda na ministra dopravy Ťoka, který byl nakonec odvolán a kde tedy on podle mě, sice nejsem odborník přes tyto věci, ale podle mě skutečně se za tu dobu jeho úřadování toho mnoho neudělalo. A ještě k těm otázkám toho Václava Moravce, tolik, že se tam samozřejmě si tam vyčítali jeden druhému, kdo co postavil nebo nepostavil a takové ty řeči. Nicméně představ si, Vladimíre, že Moravec v této debatě pustil vyjádření předsedy ODS Petra Fialy, který byl k dění na ministerstvu dopravy velmi kritický. A Faltýnek se tam začal smát a říká, já se směju, když slyším pana předsedu Fialu. Naštěstí si veřejnost pamatuje na jak ODS stavěl a pravil. Chtěl doplnit, jak dobře si podle jeho názoru vede hnutí ANO, ale Moravec ho nenechal domluvit. A to byla docela taková záležitost, kdy Václav Moravec natolik skákal do řeči účastníků, a zvláště tam, kde se mu to hodilo zrovna, a nutil je, aby říkali to, co on chce. A tam se ozval i pan Faltýnek a řekl, vy mě tu nenecháte nic říct, zlobil se. To nejsou otázky Václava Faltýnka, ani témata Jaroslava Faltýnka. Proškolil ho Moravec jako šéfa poslaneckého hnutí ANO. Faltýnek přesto poznamenal, že hnutí ANO dokáže stavět, a to za třetinovou cenu oproti ODS. A když se znovu dostal ke slovu Bartoš, tak konstatoval, že vláda má před sebou celou řadu důležitých úkolů a nějaké slučování ministerstev, o kterém mluvil premiér Babiš, není dle Bartoše na pořadu dne. A začal zmiňovat, je potřeba udělat důchodovou reformu, o které pan premiér řekl, že neví, co to je. Tak já doufám, že už mu to někdo vysvětlil, protože důchodová reforma opravdu je důležitá, zdůraznil Bartoš. No a pak se navzájem zase kritizovali, až nakonec to dopadlo tak, že dospěli až ombudsmanovi. A poslanci budou v dohledné době hlasovat o novém ombudsmanovi, o nástupci Anny Šabatové. A zdá se, že v první volbě nemusí být zvolen nikdo. Já bych byl nerad, aby se toto stalo, poznamenal tomu Bartoš. Poté zdůraznil, že prezidentova kandidáta na ombudsmana Stanislava Křečka nepovažuje za dobrého kandidáta. Piráti by prý mohli podpořit zmocněnce u Evropského soudu pro lidská práva Víta Alexandra Šorma. A Faltýnek zdůraznil, že jde o tajnou volbu a poslanci ANO nejprve chtějí znát názory kandidátů na ombudsmana. Vedle Křečka a Šorma jde také o advokáta Jana Matise. Podle toho, co od nich poslanci ANO uslyší, se rozhodnou. Dovedeš si představit, co tam říká, bude říkat třeba pan Matis? Ne, já ho neznám. Ale jo, znáš ho. To je advokát Jan Matis. Nic ti to neříká? Tady ten Matis? T.
tady ten, jak ukazuje s tím prstem. Tady k tomu soudu? Tak to já si teda nedokážu představit, co tam bude říkat. Tak to já si taky nedokážu, protože... to je tam, co jsem ho zesměšnil? Tak, tak. Já se k tomu, já bych chtěl ještě k tomu, co jsi říkala ano, předtím. Máš teď volný prostor. Děkuju. O těch ministrech. Ministři nejsou, nemusí být odborníci. Ministři jsou manažeři, to jsou političtí představitelé určité politické moci. Žádný, málo který minister je odborník v tom daném rezortu. To jsou opravdu odborní, to jsou odborníci na politiku. To jsou panáci. Tak jestli tam byl Ťok, tak se koukejme, co dělal dřív, či co vyštudoval. Ministr zdravotnictví je právník. Takže ministři nejsou odborníci. Ten minister nemusí vědět nic, jak se staví jaderný bloky. Od toho má poradce, od toho má náměstky, od toho má odborníky v té vládě. Tady je otázka jiná. Jaký ti ministři dostávají od svého premiéra zadání? A tam bychom o tom měli hovořit. Já osobně se domnívám, že slučovat má teďka, já nemusím moc pana ministra, Havlíčka, pana předsedu Filipa, ale musím mu dát za pravdu. Pokud tady máme mít nějakou politickou rovnováhu, tak by tím ministrem a nejs odpovědnost za ten rezort měl jeden člověk. Umí si představit, Soňo, že by pan Double Decker, ministr Havlíček, udělal nějaký průšvih veliký na dopravě, ale neudělal průšvih na ministerstvu průmyslu a premiér by ho odvolal z jednoho ministerstva a na druhým by ho nechal? Já to nepovažuji za rozumný nápad. No, tak já po těch zkušenostech, co my známe pana Havlíčka, který se proslavil tím, že podepisoval ohledně lithia tehdy, to bylo byl vlastně... Havlíček. To byl jiný Havlíček, tak pardon. To byl za ČSSD Havlíček. Víš? Takže to je jenom schodamen. A jinak k tomu právníku Matisu, to je ten Matis, ten to je právník, ten Jan Matis, ano. Který se mě u soudu ptal, jestli mám svolení někde být od někoho. Ano, a když jsem se, to byl to je právník, to má být ombudsman, a když jsem se ho teda u toho soudu přes předsedkyni zeptal, ať mi cituje zákon a paragraf, který by mi nařizoval hlásit se, kde mám být a kde nesmím být, tak čuměl zotevřeno, tenhle ten Matis by měl dělat ombudsmana. Tady tomu, to je on. Tady tomu pánovi jde akorát o teplé místo, na rozdíl od Stanislava Vždyť Křečka. Je to blbec. Který je kompetentním člověkem v tomto oboru. Jestli je to Jan Matis, jestli to není shoda jména, jestli je to opravdu teda ten, tak je taky starý. Ten je minimálně starý jako já. To znamená, je to 70. A navíc, jak já ho poznal jako právníka, tak panu Křečkovi nesahá ani u nehet u palce, protože já neprávník jsem si z něj u soudu udělal takovou srandu, až se předsedkyně soudu smála. Tak, takže jdeme na další zprávu. A bavili jsme se tady o tom, že má být novela báňského zákona, nebo že se má projednávat tento zákon. Takže se podíváme na vyjádření Jiřího Kobzy. Nám tady zůstane akorát prašná díra do země. A teď se podíváme. Já, někteří z vás to vědí, jsem vystudoval geologii a my to víme na Přírodovědecké fakultě. A proto se otázka horního zákona mě osobně poměrně dotýká. Zahájil svoji řeč v pátek 24. ledna 2020 v Poslanecké sněmovně poslanec Jiří Kobza. Za sebe jsem velice rád, že horní zákon se otevírá, že máme možnost o něm diskutovat, protože nastavení, které platilo v minulosti a které má na svědomí například vydrancování Ostravsko-Karvinského revíru a obrovské zisky Bakaly a podobných pirátů. Zrovna tak si můžeme vzpomenout na bitvu, která byla o zlaté ložisko v Kašperských horách. Bitvu, kterou sváděl tehdejší starosta Kašperských
Kašperských hor. František Stýbal, kterému se za cenu, dá se říci, osobního zdraví podařilo to ložisko uchránit. Vzpomínám si na bitvu, která byla o zlaté ložisko na Mokrsku, kde ten holý fakt, že kromě zlata je na Mokrsku obsaženo také zhruba 10 tun arzenidu, která by při jakékoliv havárii, které by dokázalo otrávit Vltavu až po Mělník a dál, burcoval poslanec SPD. A samozřejmě víme, že naše ložiska, zejména strategických surovin, jsou terčem zájmu nadnárodních baňařských s otazníkem nebo báňských společností a pohříchou musím říct, že tyto společnosti zdaleka nejednají v rukavičkách a s ohledem na hostitelskou zemi. Můžeme připomenout známou havárii při těžbě zlata v Rumunsku v Baia Mare, kde došlo k provalení hráze reakčního jezírka, které otrávilo kyanidy Tisu v délce zhruba 200 kilometrů, kde to vlastně vybilo všechno živé, co tam bylo. Já jsem rád, že můžeme tyto otázky vznést a věřím, že ten zákon bude prodiskutován. Budeme mít možnost přizvat odborníky a budeme moci udělat zákon takový, který bude chránit především naše zájmy, naše životní prostředí a samozřejmě také zásadní věc, a to jsou strategické suroviny, míní Jiří Kobza. Jsem toho názoru, že strategické suroviny mají zůstat v majetku státu. Jsem toho názoru, že stát má rozhodovat, jestli a kdy je bude těžit a jak s nimi naloží dál. Je zde způsob, který funguje v zahraničí. Setkal jsem se s tím sám, kdy strategické suroviny těží stát prostřednictvím kontraktorů, kdy vlastně vysoutěžená zakázka na těžební práce, na které pak mohou navazovat úpravnické činnosti, je za fixní cenu, což má samozřejmě určitou výhodu pro obě strany. Vytěžená surovina zůstává v plném rozsahu v majetku státu a kontraktor má jistotu stálé ceny. Je to vyzkoušené, funguje to. Neobjevujeme žádnou Ameriku, má jasno Jiří Kobza. Můžeme si připomenout kejkle, které probíhaly okolo českých litiových ložistech a zásob, kdy jenom z ekonomického pohledu jsme byli střídavě informováni o tom, jak se propadá cena litia, které vlastně vůbec nikdo nechce, a v zápětí se dozvídáme o tom, že na bázi litia jsou vyvíjeny neustále nové a nové baterie, které mají daleko vyšší kapacitu. Jsme tlačeni do elektromobility, jsme tlačeni do přechodu na ukládání energie z nárazových zdrojů, z obnovitelných zdrojů, do vysokokapacitních baterií a tak podobně. Takže otázka nakládání se surovinami, které považujeme za strategické, které mohou být redefinovány právě v horním zákonu, je velice důležitá, protože se nejedná jenom o zlato nebo litium, jedná se také o uran a další vzácné prvky. Píše se v záznamu Kobzova projevu ve sněmovně. Já jsem za sebe velice rád, že máme možnost to otevřít, že máme možnost toto prodiskutovat. Jenom bych si dovolil poprosit kolegy, aby k tomu přistupovali velice zodpovědně, protože my se nebavíme o tom, jestli teď bude nějaký momentální zisk z toho, že zvedneme nebo snížíme podíl z vytěžené horniny nebo z ceny vytěžené horniny, kterou vytěží nějaký cizí těžař, ale bavíme se o tom, jakou zemi necháme svým dětem a jaké zdroje necháme svým dětem, míní dál Kobza. Víme, že v oblasti zlata máme 7 bilančních ložisek, které se naštěstí podařilo uhájit a která jsou ponechána v zemi pro další generace. Je to otázka, která je skutečně velice důležitá. My nesmíme dovolit, aby naše nerostné bohatství bylo plundrováno, bylo zašantročeno, aby bylo nějakým způsobem vytěženo zahraničními piráty a nám tady zůstane akorát prašná díra do země a zničené životní prostředí, burcoval poslanec Jiří Kobza
poslanecké sněmovně. Dovoluji si vyzvat k obezřetnosti, budeme připravovat pozměňovací návrh v tomto smyslu. Myslím, že zodpovědnost, kterou máme, i když mnoha z nás možná horní činnost a geologické faktory života v této zemi moc neříkají, ale zodpovědnost, kterou máme vůči budoucnosti a vůči našim dětem, je velká. Uzavřel svůj příspěvek přednesený v poslanecké sněmovně poslanec SPD Jiří Kobza. Já bych připomněl jinou komoditu, o které se nehovoří a která je velmi důležitá. Písek. On u nás totiž dochází i písek. A přitom se podle stávajícího horního zákona písek nepovažuje za strategickou surovinu a za barterové ceny nebo za pachatel se vyváží do zahraničí, protože tam už ten písek nemají, například do Rakouska. A ten horní zákon, od slova hornický zákon, tak je plný paradoxů. Představte si takovou jednu věc, která je obsažena v horním zákoně. Už v roce 1972 se po tomto, na základě tohoto původního zákonu, který je pořád stejný, s různýma menšíma novelama, vytvořili po republice takzvaná výhradní těžební ložiska. Na tomto ložisku se nesmí nic stavět, to se musí nechat tak, jak je, i když by se třeba dalších 150 let netěžilo. A další paradox. V roce 1972 se některé tyto výhradní těžební ložiska nacházely mimo intravilány obcí. Od roku 1972 se dostaly ty obce až k těsné hranici těchto výhradních těžebních ložisek a mnohdy při rozšiřování na druhé straně toho města se dostaly těžební ložiska toho písku do intravilánu obce. Podle těžebního nebo podle horního zákona, jakmile je jednou jakési území označeno jako výhradní těžební ložisko, už nikdy z něj nesmí být vyňato. A je to nesmysl. A tak se stává, že vám v jednom městě rostou baráky, nová sídla na málo využívaných prostorách po jedné straně, ale na druhé straně se nesmí nic stavět a je tam ladem ležící louka, patřící církvi po restitucích, která se ani netne to, jenom proto, že tam je výhradní těžební ložisko z roku 1972. Už jenom proto by se měl ten horní zákon změnit a já o tom písku, protože písek je opravdu jedna z komodit, které se přestává dostávat, tak je také velmi důležitý pro rozvoj naší republiky, například při stavebnictví. Samozřejmě je nezbytný pro stavební činnost. Samozřejmě, takže já o tomhletom problému budu Jirku Kobzu informovat. Takže jsem ráda, že tady tu zprávu bychom mohli ještě dál pak posunout právě tímto směrem, jak jsi zmiňoval, to rozšíření o určité komodity, tak aby SPD... Ne, ale vůbec o zrušení těch původních, protože v roce 1970 až v roce 72 v době normalizace se prováděly geologické průzkumy po celé oblasti republiky. Při největším zaměřením to byl Středočeský kraj. Právě proto, že v té době se plánovala výstavba velkých aglomerací v Praze, Opatov, Prosek a takovéhle věci. A takže se už leta předtím dělali geologické průzkumy a aby si to ti těžaři pojistili, tak v rámci tehdejšího režimu si to pojistili tím výhradním těžebním ložiskem. A věděli, že tam nesmí být nic, tam se mohl pěstovat třeba nějaká zelenina nebo něco takového, nebo obilí, cokoliv. Ale když by těžaři se rozhodli a tam potom musí přijít od báňského úřadu na základě tohoto horního zákona povolení k těžbě, to teď zatím není ještě u toho litia a já doufám, že nikdy ho ta australská firma nedostane a bez toho povolení k těžbě
to těžit nemůže. Takže tady, kdyby dostali v tom intravilánu obce, města, povolení k těžbě, no tak se zničí veškerá ta úroda, která tam je, protože to má přednost. A to je špatně, protože to bylo dělané, jak říkám, od 65. roku se dělal tento průzkum do 72. roku. Ano, některé oblasti mají v uvozovkách to štěstí, že se nacházejí v takovýchto prostorech. A tam u vás právě Brandýsko, tam Polabská nížina, tam je ten vlastně říční písek, takzvaný betonářský písek. Tak oni jsou tam na lezišti kopaného písku. No, to pak už je malťák zase. To je jistě, ale ty jsou tam taky například kopaný písek se těžil tam, kde je dneska světoznámý, aspoň v České republice známé nudistické středisko Lhota, ano. Tak tam to byl právě na lezišti kopaného písku na Maltu. A když to tady, co hovořím já o tom, tak tam to je ten štěrkopísek, to je ten betoňák. Tak, tak. A teď se podíváme na další zprávu, to bude jenom kratoučký. A sice ta zpráva je o tom, jak Saver Veselý si přišel pro anticenu a ponížil Českou televizi za její aroganci. Snažíte se zostudit nás, tvůrce, za vydatné podpory České televize, jim řekl, když přebíral tu cenu. Moderátor a kandidát do rady ČT Luboš Ksaver Veselý si přišel převzít anticenu s názvem Zlatý citron v přímém přenosu výročních cen Trilobit a pustil se do České televize. Další ocenění Jaromír Soukup a Michaela Jilková si pro anticenu nepřišli. Takže to je jenom taková krátká zpráva o tom, jaký tady komplot proti lidem, kteří mají jinou pravdu, odlišný názor, než razí Česká televize a mainstream a deníky, Bakalovy deníky, nebo Bakalův mainstream, když to tak. Co ty, Vladimíre, na to? Ksaver Veselý ten citron dostal za to zesměšnění toho týmu České televize, která k němu přišla, a tam to je otázka pomsty. Ale na druhé straně si naprosto zaslouží citron paní Jilková, protože jako moderátorka já ji vůbec nemůžu přijít na jméno a nepřijdu ji nikdy na jméno od samého počátku, já ji znám od samého počátku její novinářské činnosti z 90. roku. To byl ještě Fracek Maj, mladý, ale už byl namýšlený až na půdu. A stejně tak se nedívím, že tuhle cenu dostal pan Jaromír Soukup. A řeknu vám, paní Jilkový, to je stará známá věc, ta se zpronevěřuje veškeré novinářské a moderátorské etice, veškeré slušnosti, normální lidské slušnosti, protože přesně to, co dělá manželka, nebo manžel, bývalý manžel nebo manželka, já teďka nevím, Moravec toho Pospíšila, já nevím, jestli byl manžel nebo manželka, a ten to dělá taky záměrně. To je otázka, kdo na které straně stál. Nebo spíš ležel. Nebo vepředu zase. Jo, tak ten, to je naprosto, taky na to vůbec nikdy nemůžu koukat, už jenom proto, že oni tyhleti mainstreamoví moderátoři procházejí speciálním školením, aby ty politiky nepustili ke slovu, pokud říkají něco, co se jim nehodí do krámu. To je přesně to, co si o tom hovořila. Paní Jilkovi jela to též. No a pan Jaromír Soukup, tak ten mě vadí svým jáismem. No ale já se velice podivuji, Vladimíre, a to teda naprosto, že tuto cenu Zlatý citron neobdržela také Nora Fridrichová, protože její styl je úplně stejný jako paní Jílkové. No také, ale paní Nora Fridrichová, na rozdíl od Jílkový, tak ta je na tom dobře zapsaná. No já jsem mluvila o stylu, ne o zapsání. Ona je ale líp zapsaná, než je Jílková asi. To máš sice pravdu, ale jako no, ten styl a možná, že je ještě ženská, víc ještě, zlá. No, ono by se jich našlo víc. Takhle, Jílková Ema asi Smetana, no, která také štěká jak. No jo, ale ta jako ještě ke všemu hloupá. Dobře. Ale tak já mluvím o stylu, mají stejný. No, no, no. Myslím, že by si obě dvě, ty, co jsem jmenovala, to zasloužili. U Soukupa se vůbec nedivím, protože ten poukazuje na,
na ty špatné věci, například skvělé pořady byly na české televizi, ale popudil si ty lidi tím, že on zakládá e-shop Jaromíra Soukupa, měl 9 pořadů jenom s Jaromírem Soukupem. Čeho je moc, toho je příliš. A hlavně, umíte si vážení představit pana Jaromíra Soukupa, jak to už v mainstreamu se projevilo. Už má stránky dokonce, Jaromír Soukup, kandidát prezidenta 23. Já si ho nedokážu představit jako prezidenta a já bych ho nikdy nemohl volit. Problém je ten, že on sám sebe si představit dokáže tady na tom postu a já bych panu Soukupovi doporučovala, když už je na sociálních sítích, aby si občas důkladně přečetl ty komenty. Ono je to docela dobré, když ztrácí člověk sebereflexy, tak tohle je taková lekce toho, jak se zase zpátky vrátit na zem a vlastně si uvědomit tu pozici, na které jsem, protože lidé mu to tam skutečně dávají dost sežrat a je chyba, že to nečte a že se z toho nepoučí možná, že by potom všechno vypadalo jinak, i když je pravdou, že zoufalí lidé dělají zoufalé věci a to, co vidíme právě na Barrandově, to, že tam vlastně je vidět jenom tato osoba, kromě teda Honzy Musila a nějaké pořadu. Dobře, ale tak tam vidíte jenom toho Jaromíra Soukupa a já už se říkám, to už nemá ani peníze na to, aby zaplatil někomu, kdo je třeba schopnější anebo je hezčí, než je on a dal mu prostor a dal i šanci té televizi, protože ten projekt Barrandova, to byl dobrý projekt. Byl skvělý projekt a škoda, ho zabíjí. Přesně tak. Ty jsi to řekl za mě. Je mi to docela líto, protože já na tu televizi zrovna tak, jako tam píší lidé na tom Facebooku, tak jsme se dívali na televizi Barrandov docela rádi. Bylo to takové osvěžující proti tomu. Byla to alternativa. Tak. Tomu mainstreamovému. Teď se to zvrhlo do toho jájínkovského prosazování a možná... Sonic, já to teda ty diskuze nečtu zaprvé. Já tam nechodím moc na ty sociální sítě, protože mě to ani nebaví. Ale co mě zarazilo, a na rozdíl od těch diskuzí čtu ty informace, co mě zarazilo, jak v rámci sbírání možného voličského elektorátu pan Jaromír Soukup po tom, co se rozešel s prezidentem Zemanem, nebo prezident Zeman s ním, zkrátka, co skončila spolupráce Barrandova s prezidentem Zemanem, tak on otočil o 180 stupňů. Názorově se zase názorově změnil, a začal adorovat jednoho z nejvíce nenáviděnějších lidí v České republice a to je Vencu Flašku Havla. Jo, já s tebou souhlasím. A tím... Také mu to lidi vyčítají. Tím ukázal svoje morální kvality, protože jestli je člověk, který předtím byl k Havlovi kritický a teď, když ho naštval, urazil do morku kostí pan prezident Zeman, no tak schválně začne adorovat Havla. No, to už nepomůže. Myslím, že tentokrát asi udělal polibek smrti on sám sobě. On sám sobě, přesně. Podíváme se rychle na další zprávu. Lidovci si do čela strany zvolili Jurečku. Do podzimních krajských a senátních voleb povede KDU-ČSL někdejší ministr zemědělství Marian Jurečka. Delegáti sobotního mimořádného volebního sjezdu v Praze mu dali přednost před předsedou poslaneckého klubu Janem Bartoškem a Janem Horníčkem z Královéhradeckého krajské organizace. Tak tady byla špatná koncovka. A Jurečka nahradil v čele strany zhruba po 10 měsících Marka Výborného, dostal už v prvním kole zhruba 57% platných hlasů. Výborný se funkce předčasně vzdal z rodinných důvodů a přímo na sjezdu se kandidatury do čela lidové strany vzdal také europoslanec Tomáš Zdechovský. Tak jenom tak na okraj, tak jestli k tomu chceš něco k Jurečkovi říct, on má taky... Myslím, že kdyby tam dali kohokoliv, mě osobně mrzí, že tam nedali toho Bartoška. Protože ten Bartoška, nebo Bartošek,
abych byl správný, on se nemůže Bartoška, ale Bartošek, tak to je tak odporný stvoření už na pohled. A podle poslanců ve sněmovně, s kterými jsme se bavili, tak to víš stejně jako já, kteří říkali, že se jim zvedá žaludek, když musí z toho člověka s někým něco projednávat, tak je to odporný člověk. Stejně tak, jako si TOP 09 do svého čela zvolila tu Pekarovou, já nevím, jak se jmenovala, oni mají všichni 10 jmen. Adamová. Adamová, Pekarová. Tak to je hrobník týhle ty strany, protože v dnešní době, aby tam dali do čele politický stany ženskou, která má arabský nápisy vytetovaný na ruce, tak to je asi jako kdyby rovnou řekli, dáme tam džihadistku, jo? Nebo manželku džihadisty. A takže ten Jurnečka působí lidským dojmem na rozdíl od toho Bartoška. Takže, ale i tak jsem přesvědčený, že lidovci díky Moravě a díky tomu, že si pořád ještě Moraváci naivně myslí, že KDU-ČSL je křesťanská strana podporující křesťanskou víru, což už dávno není pravda, tak, ale díky jejich hlasům se tam dostanou těsně nad 5%, tak si myslím, že nic jiného tam nedostanu. A pokud Jurnečka řekl, že by chtěl dostat tolik hlasů, jako když byl předsedou Lux, to oni maximum dosáhli snad přes 10%, tak na to můžou zapomenout. Mě teda těší jedna věc, a sice, že tato strana není stranou vládní, protože ona byla vždycky, pokud byla ve vládě, tím jazyčkem na vahách a velmi negativně ovlivňovala směr politiky v naší zemi. A ještě tady mám zprávu. Bude Salvini triumfovat? Regionální volby mohou vyústit v pád vlády v Itálii, i když asi těžko. Dnes se konaly volby. Vlastně místní zástupce si lidé volili v regionu Emilia Romagna a potom Kalábrie. To je úplně v té špičce italské boty. Jo. A je to zajímavé, tam se volili v Kalábrii, tam volili hnutí pěti hvězd, ale v současné době to vypadá dobře a vypadá to dobře i v tom regionu Emilia Romagna, kde v eurovolbách dostal Salvini 34%. A dřív tam většinou vítězili ty PD, ty socialisté, a po tom, jak se předvedli právě v té eurovolbě voliči, tak doufá Salvini teda, že také, že by mohl dobře uspět. Já bych chtěl upozornit jenom Soni, upřesnit to. To se volí, ty regionální volby, to jsou jako krajské volby. Ale to se nevolí v celé Itálii najednou? Ne. Tam to mají tak, že v různých krajích se takhle volí postupně. Tak potom ten titulek je nesmysl, protože jestli se volí ve dvou regionech, tak dva regiony, kdyby tam vyhrál maximálním, tak dva regiony, navíc jedné je úplně zastrčený dole v Kalábrii, tak pát vlády nespůsobí. Ta Emilia Romagna, to je opravdu bohatý kraj. No, ano, ale je jeden. No dobře, ale vem si to, že už jinde Salvini vyhrál v jiných volbách, právě tady v těch krajských. Takže on získává stále, co se týká krajů, tak větší a větší podporu. My mu samozřejmě přejeme, aby ty dnešní volby vyhrál. Nevím, v kolik končí, ale oni to tam mají, myslím, asi do 10 nebo do 11 hodin. A mají protože to taky dva dny. Ne, mají to, myslím, jeden den. Jeden den, myslím. Tak parlamentní volby mají dva dny. Každopádně bychom přáli Salvinovi, aby drtivě vyhrál, protože čím dřív by tato protilidová italská vláda, promigrantská, padla, tak tím líp, protože by konečně zase Salvini mohl začít dělat politiku záchrany Itálie. Pro národní. Na druhou stranu tyhle ty býtačské strany a partaje jim mu hrozí ztráta teda imunity, že ho vydají. Já nevím, jestli ho už nevydali, a podle novin
No, nevydali, dneska tam byl, takže... Tak 15 let mu máš. Vydali ho, ale neodsoudili ho ještě. Ještě, ale... Asi tak, takhle, ale vydané je. Vydané je, no, ano, tak ho budou soudit. Tak. Budou ho soudit, hrozí mu to. Takže samozřejmě držíme palce a ono těch voleb bude víc, palce, ano. Protože 29. února budou ještě na Slovensku volby a to budou parlamentní volby a tam má dobře našlápnuto Marián Kotleba a dělej mu co možná všechno nejhorší. No, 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 Čaputá prohlásila, že pokud by vyhrál, takže s ním bude jednat, že ho nebude jmenovat. Ona říkala, že se s ním bude jednat, ale že to neznamená, že je automaticky povinná straně, která vyhrála parlamentní listy, tak jí dá pověření, teda volby, tak jí dá pověření k tomu, aby sestavila vládu ta strana. A na jejich mítinky se dostavují romští obyvatelé, kteří jsou tam sváženi, nebo tam je aktivisté, je tam naváží a oni tam skutečně dělají. Teda, ty jsou tak militantní, to je nevíde. Cikáni. Cikáni. A, takže tentokrát si udělali meeting v nějakém sále a věř tomu, že i před tou budovou tam bylo, já nevím, když to řeknu, stovka nebo dvě stovky přivezených cikánů a dokonce tam byla i místo předsedkyně strany, teď si to tady podíváme se, Progresivné Slovensko, Irena Biháriová prohlásila, že je také Romka a že jde s nima bojovat za jejich práva. Takže tam je docela veselo, bojí se velice toho, že... No jistě, že hlavně cikáni, protože on už říkal Kotleba, že by cikánům zkrouhnul ty jejich neopodstatněné dávky, takže oni se ho bojejí. Takže uvidíme, jak to tam dopadne. Tak, a já mám ještě nakonec důležitou zprávu, vážení přátelé. To je dobře, já jsem si říkal, jestli s tím vyjdeš na povrch. Vyjdu a budu to opakovat ještě zítra v pondělí. Ano. Další sraz přátel, příznivců a rodiny Svobodného rádia. Se bude konat. Bude se konat v květnu a už máme domluvený termín. Je to na 75. výročí konce druhé světové války, která skončila v Praze a je to na 9. května. Je to sobota od 13 hodin, ale jak je všeobecně známo, můžeme se tam už setkat i při obědě a předtím zhruba od 11 hodin. A mě by docela zajímal názor našich posluchačů, protože tam budou 3 dny volna, takže tohle to bude prostřední den. Jestli vám to vyhovuje, to, že je to sobota a že budete moci se pak vyspat krásně v neděli, ale i už v pátek budete mít volno, takže udělat si třeba takový výlet příjemný. Tak ono se jednalo o to, že jsme měli na výběr pouze ze dvou sobot, jinak se tam koznají další akce, a to na tohoto 9. nebo za týden později. A já jsem zvolil toho 9. právě proto, že ti lidé, kteří by přijeli a jezdí tam lidé z dálky, takže nemusí hned druhý den nějakým způsobem spěchat, protože, ale ona by byla stejně nedělá. A já řeknu ještě něco hodně hrozně moc důležitého, ale myslím, že to pozitivní zpráva pro nás, pro všechny. To ty vztahy vlastně s těmi provozovateli restaurace na Velké Dobré jsou tak vynikající. Díky vám všem, díky Leošovi Buckému také musím podotknout, že vlastně ta paní volala sama a říkala, hlejte, pozor, už jsou tam jenom tady ty termíny a vy jste říkali a bude to, a takže Vladimír to zpracoval, domluvil a prostě už je to teda takhle nalinkované. Tak já jsem té paní vedoucí tam, ona je opravdu velice sympatická, a ona je ráda, že tam máme tohleto, protože tam vždycky říká, že tam to je skvělá akce. No, skvělí lidé. Skvělí lidé. Tak já jsem říkal, že v květnu to budeme mít už někdy v prosinci. A takže jsem si říkal, ona bude počítat na květen a říkal jsem si, tak v únoru je čas. No ale protože se jí tam hrnuly objednávky na květen, tak já jsem chtěl spojit a protože jsme vlastenecké rádio, a protože neuznávám 8.
jako den konce války, ale 9. tak jsem chtěl spojit naše vlastenectví a naše setkání právě s tímto datem 9. května a koncem druhé světové války, protože čím dál tím více u nás snaží ten průběh a vůbec tu druhou světovou válku přepsat dějiny. Tak to je výborná tečka na závěr dnešních komentovaných zpráv. Vážení a milí posluchači, my se s vámi loučíme. Já vás ještě pozvu na skvělý nekorektní fejeton Ivana Votavy, který na vás čeká. A jinak je to ode mě úplně všechno. Mějte se fajn a brzy naslyšenou. Dobrou noc.